jsem chybu. Ježíši Kriste, tomuhle říkáš Smart City? Ty snad nevíš, co je to Smart City? A ne snad, teď je tam chytrá lavička za 100 litrů a má USB nabíječku. Kdyby ses aspoň podíval na Wiki. Komplexní informační systém, úřad online, otevřená metropolitní datová síť, chytrý sběr dat pomocí chytrých prvků, teď je to jasný. A chytrá lavička. Vidíš snad někde chytrou lavičku? Snoop Dogg!